30. kolo Fortuna ligy v rámci hry Megatrefa od Fortuny budeme typovat společně s Honzou Reskem. Honzo, tak jak podle tebe dopadne utkání mezi Opavou a Bohemians? Těžký. V Opavě trénuje můj kamarád. Bohemka je klub, v kterém jsem něco strávil, takže... 1-1. 1-1, taková spravedlivá remíza. Dobře, Příbram, České Budějovice. Tak tvůj klub, samozřejmě ještě bojujete o záchranu. Potřebujeme vyhrát. 1-0 vyhráváte teď dost často teda. Tak to zlomíme, 3-1. Dobře, Slovácko, Mladá Boleslav. Slovácko teďko prohrálo a předtím jsem je viděl, hráli výborně, takže věřím, že vyhrajou 2-0. Baník Ostrava, Zbrojovka Brno. Petr Švancara neposlouchá, takže můžeš říct, co chceš, jako, co tě napadá. 2-2. Ano. Jablonec Olomouc. Jablonec Olomouc. Jablonec potvrdí svoji formu, vyhraje 4-1. Dobře. Teplice Zlín. Zlín prohrál už 6krát za sebou. Asi prohraje, bohužel. Zase vy byste poslední, potřebovali. No. My bychom potřebovali, ale Teplice taky zase... Je to klub, kde jsem vyrostl, takže tohle je hrozně těžký, ale věřím, že se zachrání, že vyhrajou. No. Jo? Budeme tam muset dostat někoho jiného. A kolik to bude teda? 1-0. Pardubice Karviná. Myslím si, že Pardubice potvrdí výsledek ze Zlína, vyhrajou 2-0. Liberec Sparta. No, Liberec je vždycky vyhecovaný na Spartu, no. To bude těžký utkání. To bolí vždycky. 2-2. A Slavia Plzeň? Slavia Plzeň. Slavii stačí bod, potvrzení titulu. A já